Destinko, půjdeme, Destinko, půjdeme, pojď. Půjdeme, chceš ven, Destinko, půjdeme, tak půjdeme, Destinko, pojď sem, tak sedni, tak se těšíš, víš, košulku, tak pojď. Tak, Destinko, ostaň. Už točíš, ale Destinko se nekouká. Destinko. Točíme, podívej. Piškutky, víš? Ty chceš puskyt, víš? Destiny. Pustíme tě? Půjdeš na výlet, jo? Tak pojď. Koukej. Já jsem se nepředstavil. Takže dámy a pánové, je to vidět? Hej. To je kameraman cukavej tohleto. Dámy a pánové, já vás vítám u dalšího vlogu, ty vole asi po roce, ale vítám vás, ahoj, jdeme dál, pojď, Destinko, pojď, ty stůj, či ne? Nějaký to neběhá, jak je to nějaké travnaté, mě nemusíš točit, já nejsem zajímavý, já nejsem vůbec důležitý pro tenhle kanál, Destinko, ke mně. Ta je šikulka, viď, přines, tak, ha? No to jsi to teda poponesla. Destinko? No, já vím, no, ale můžeš mi to taky nechat. Destiny, puš to. Dámy a pánové, krásně jsme si vyšli, můžeš natočit odkud, kam půjdeme. Jsme asi v půli cesty a můžeš ukázat moje nádherné boty. Máme to strašně krásné, z mýho pohledu. Vůbec se mi nechodí těžko, vůbec na to nemám dalších 10 kg, je to fakt super. Mám strašně rád, když prší a když se potom musí s pejskem. Že ano, moc to milujeme. Vy, Destinko, která tam nejseš ani vidět, ty trávy. Destiny, ke mně. Ale jak ti to fištuje, víš, to by bylo. Hele. Je tam vidět pěkně? Pojď, pojď. Sedni. Moje tepláky. Sedni. Hop. Až jeden. Ne. Sedni. Počumák, uletěla, viď? Uletěla piškotka. No je. Destinko. Piškotka. Co to bylo? Destiny. Hop. Ona neumí chytat normálně. Každopádně, dámy a pánové, my si vám ozveme až u té studánky, jestli ještě nezakopneme třeba, nevybálím se tady v blátě, jdeme. Já se budu vydechávat cestou a jdeme. Už točíš? Já to asi vystříhnu, já nemůžu. Poneseš mi aspoň. Takhle v náručí a já budu takhle točit. To asi nefunguje to. Destinka, když byla malá, no už ne. To je jedno, jdeme. Když byla Destinka malá, kolik bylo, tak měsíc a půl, tak jsme jí dali piškůtky tam na tu lavičku, to chvilku uvidíte. Šprhla se tam asi půl hodiny, to videjku bychom tam mohli dát, ne? Než byla procek, to vám tam asi teďka vložím. Já vedem tady na který pošlupnu. Jak se úplně třepe. Pozor. To je počů. Zvládla to. Pochopila. A ještě zkusím na ten celka, nebo dva. Pozor. To je super. To bude ten střih, víš? To bude moje stříhací mechanika. A tam bude střih jak fík. Už jsme zpátky samozřejmě. To tam nemůžu dávat jako. Tak, Destinko. Když úplně to je taková krásná studánka, když je teplo, tak Destinka tam udělá. Destinka tam udělá čvak, minule se tam vyvalila, myslel jsem, že ji hodím někam do umývárky. Přesně tam mimochodem. Destinko, nemáš ty piškůtky? Tady je ta lavička, to video už jste viděli, tam se minule tam tak čvaktala. Zkusíme to znova na schvál. Tam má čistou vodičku, ty ji netočíš, ona pila z té vodičky, z té čistoučky, no tak to není čistoučka, Destinko. To je skoro čistoučka. Kde jsou ty piškůtky, co? Ona se mimochodem myslí, my tady pokaždé sedíme na lavičce, hážeme jí tam jen tak piškoty a
A ona si vždycky asi myslí, že se po nějakém čase respawnujou. Takže ona tak kouká. A pořád chodí do kolečka, pak jí tam najednou přistane piškot a ona si myslí, že se objeví další. Tam je piškutku, viď? Tady je to bohatý, viď na ně, no jo. Kde jsou další? Kde mají bázi, myslíš, co? Kde to bude? Tam? Ne. Co natočit? Destiny. Tohle teď panečku. Hop. Ty vole. Hledej zajíce, lišky, klokany, vole. Klokani, kde jsou? Destiny, klokani, klokan. Ona slyší na klokany, vidíš to? Destiny, klokani, no jo. Hop, klokani, hopaj. Klokani, Destiny, klokani. Vylehni. Destinko. Klokani! No vidíš. Naučíme ji ještě na klokany, to bude super. Místo toho budeš umět klokan, jo? Destiny. Co tam našla? Můžeš to natočit klidně zblízka. Tohle myslím si, že na 10 minut minimálně. Destinko? Co jsi tam našla? Zkus to natočit takhle. Pardon. Destinko? Každopádně, dámy a pánové, před chvilkou jste viděli, jak Listinka zautočila na stromeček, potom zautočila na Verunku. Verunce chybějí 3 zoubky, jeden zlomený nos má, možná je vypíchlej oko, možná je trošku štěrečí teďka, ale tak... Ne, což pořád, to asi nic se jí nestalo, jenom jí to bolelo jako praso. Každopádně Listinka nám tam zase útočí na nějakou polní cestu, nebo co to je. Každopádně pořád stejný, nebo pořád. Někdo jste mi už určitě psal, nebo občas mi to někdo napíše, proč máme psa v bytě, ukážem tady tu oblast a myslím si, že oni pochopí, že je to asi úplně jedno, jestli je v bytě, nebo jestli je z nějakého paláce. To ona se tady vyběhá dost. No, krásná ta procházka tady. Jsem krásný, podívej se na to, jak jsem špinavý, jako prase. Ale už mám čistější boty, no i když, možná to tak nevypadá teda. Já si myslím, že to video bude sice delší, ale tak jednou si myslím, že takovýhle vlog neuškodí, co říkáte. Jestli se vám to líbí, tak vy to napište dolů, hoďte mi tam like. Když hodíte dislike, tak je vy to u zadku, jako vždycky. No co, stručná kritika, dislike jak ničem bude. Když tam je dislike, tak nikdo neví, co udělal špatně. Jestli to tam byl nějaký trotl, jestli to tam byl nějaký debil, jestli to byl nějaký malý děcko, který nepozná co s tím jako. Když vám tam jenom napíše stručnou kritiku, hnedka je to lepší, víte na čem jste, ne? Ještě to dislike podle mě nic na tom YouTube neznamená, veď Destinko. S výjimkou teda pár videí, kde to ovšem velice chápu. Jako ty moje. To chápeš taky, ne? Tam je vždycky dislike, jaká sráno. Já už možná ničím tady jsem takový hlupák. Destinko? S takovýmhle kulihnátem. Destiny, pojď se ukázat. Destiny, ke mně. Ukaž se. Zůstaň. Destiny, sedni. Destinko? Ne, sedni. No vidíš, ty jsi špinavoučka, viď? Ty jsi na sebe prasátko, nekousej. Destinko? Jsi jdeš na schovku? Destiny. Piškutky, kde jsou piškutky? Piškutky, Destinko, piškutky, no jo. Pac, piškutky. Nejsou, Destinko, já ti dám doma. Ona za piškutky by udělala cokoliv, ale mě už jaksi došli, Destinko, já fakt nemám, podívej, hele. Vidíš, čmuchy si klidně. No, čmuchy si, hele, piškutky. No, dobrý, a už mám kapsu špinavou vevnitř, jdeme dál. Každopádně, kdybyste se někdo ptal, tak ona má také 4,5 měsíce plus minus a je to husky a je to fenka. Jenom abyste to tak věděli. Jo? Destinka už víc čeká a půjde pěkně do vaničky, viď? Budeš se koupat. Ona kroutí očášky, vešky. Budeš se koupat. Půjde do vody. No tak pojď. Já ti dám oboje a půjde do vody. Máš tu radost, viď? Tak, půjdeš tam sama? Půjdeš do vody? Ty přestaň! Vidíš? Už to máš rybu, ty kokote. Počkej. Já si tady vytáhnu to kávy pěkně. Tu nějaký... To... Tak, Destinko, pojď, jdeme do vaničky.
Ukážeme destinku. Tak, pojď. No pojď. No jo, a jdeme. A hop. Tak. Zůstaň. Čestnýko, pojď, hop. Tak, neklepej. Hlavně, ať se neklepe. Každopádně, dámy a pánové, já se s vámi loučím, doufám, že se vám tento vlog líbil. Pokud chcete víc, sedni. Pocákala mě od shora až dolů. Já se rozloučím se, kde můžu. Tak, hačí, Destínko, sedni. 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 Tak, koukej se na kameru, hele, tam je kamera, Destínko. Podívej se na velunku. To bude to úplně úřadkový. Každopádně mějte se, uvidíme se zase třeba u nějakého dalšího vlogu, třeba zase někdy něco natočíme, ty zase kousat? Budeš sníst ruku třeba? Jdeš mi sníst ruku, ty počkej, já ji zkusím zvednout, tak je těžká. Těžká náš wafan, tak jdem se rozloučit. Destínko, udělej ahoj. Každopádně, mějte se a čau.